hokejová extraliga na Kladně. Dnešní hokejový host Rádia Relax je opravdu pan někdo. V NHL, v reprezentaci anebo v české extralize má na kontě přes 14 stovek utkání. V jeho hrudi bije skromné kladenské srdce a co se týmových úspěchů týče, může se vedle Stanley Cupu pochlubit i titulem mistra světa. Hokejového prostředí jenom trošku znalý posluchač Rádia Relax už ví, že nás navštívil výborný obránce kladenských Rytířů Tomáš Kaberle. Tome, vítej u nás dneska odpoledne. Ahoj. Ve sbírce ti chybí ještě český titul. Máš něco podobného v plánu? No tak to by bylo hezký, kdyby to vyšlo. Vždycky jsme říkali také s klukama, až se jednou vrátíme, že by to bylo moc hezký a všichni kluci, co takhle tady odchovanci, tak se rádi vracejí. A teď se vrátil vlastně Petr tenkrát, Patýs už je tady nějaký pátek, jak každý ví. Tak a daří se mu, daří se. Výborně, no. Tak bylo to hezký, no, ale musíme začít od toho, aby jsme se nejdřív dostali do playoff a pak můžeme se o tom bavit dál. A vůbec schází ti ještě něco k tomu, aby si mohl říct na konci kariéry, že jsi úplně spokojený? Tak já nevím, já si myslím, že každý rok je o co hrát. Člověk se vždycky naučí něco nového, i když už za sebou něco má, ale určitě ten kladenský titul by byl něco výjimečného, protože jsme tady vlastně od žáčku tady vyrůstali a tak k tomu tady cítíme asi. No. Kdyby jste se dostali do playoff a kdyby to vypadalo nějak dobře, vrátil by se Jarda? Tak já si myslím, že má smlouvu z New Jersey, tak to asi se těžko vrace, ale já si myslím, že jednou se sem vrátí, až se rozhodne, že opravdu bude chtít zůstat na Kladně a taky je tady odsaď a vlastně majitel klubu, takže já si myslím, že má hodně důvodů na to, aby se sem pak jednou vrátil. Blíží se olympiáda v Soči, je to jeden z tvých současných hokejových cílů? Tak bylo by to hezký si ještě jednu olympiádu si dát, ale důležitý je, abych se cítil dobře, aby byly ty výkony. A pak záleží na panu Hramčíkovi, jestli mě povolá a od toho se to všechno vyvíjí. No. Je to ještě nějaký 3-4 měsíce před námi, což je dost času. Jak každý ví, minulou sezónu jsem moc nehrál, tak bylo to těžký z začátku. Těch prvních 5 zápasů se toho dostat, hrál jsem i hodně, tak jsem za to rád a v poslední době už se cítím daleko líp. A když už takhle cestujeme, pokud se nemýlím, máš rodinu v zámoří. Chystáš se v nejbližší době za ní nebo přijedou sem? Jak snášíš odloučení? Pokud si dobře pamatuju, tak tohle to byl loni jeden z důvodů, proč si odjel do zámoří dřív než ostatní hráči. Jo, byl to jeden z těch důvodů a teď už máme 2 děti, tak ještě je to daleko větší důvod, ale teď se vlastně vyřizuje pas pro malou, tak se na to čeká, doufejme, že během měsíce by se tady mohli ukázat jak s malým, tak i s malou a není to jednoduchý bez té rodiny, jak každý ví, kdo má rodinu, ale nějak se to zvládnout musí, tak jsem tady s babičkou a tam mi jde dát daleko víc sil a je to jednodušší. No. Tak my si pustíme písničku a pak tady máme další rodinné hokejové otázky. Relax Radio, jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně. Tomáš Kaberle, kladenský obránce, náš dnešní host. Tvůj syn už jezdí na bruslích? Ještě ne. Kolik moje rok a půl? Je mu něco málo přes rok a půl a si myslím, že na Tomáš... Jsi rád, že běhá. Běhá, zlobí a to je důležitý a si myslím, že nějaký další rok by mohl ty brusle zkusit, no, tak uvidíme. Hokejku ještě nemá, hokejku. To už mlátí, helmu má, mojí teda velkou, ale já budu rád, když bude hrát nějaký sport a když by zůstal v hokeje, tak by to bylo ještě lepší. A pak máš čerstvě vylíhlou holčičku. No, tak to ještě nevím, no, to zatím jenom pijemlíčko a spinka, no, to je ještě hodná holka. Na mě jsou zdraví a to všechno vychází. A taky máš bráchu, jak se daří Františkovi? Nestýská se mu po hokeji teď? Chodí ti fandit na Kladno na zimák? Tak zrovna jsme se tuhle o tom bavili, že ještě zatím nestihl žádný zápas a že se nachystá na Slávy v neděli, no, tak doufáme, že tam dorazí a já si myslím, že hokej mu asi moc nechybí, já si myslím, Ferry to odehrál hrozně moc a každý ví, jak už to tělo taky bolí potom a já si myslím, že je v pohodě a teďko zrovna má i trošku malý zdravotní problémy, tak doufáme, že to dopadne nakonec dobře a že nebude muset podstoupit nějaký zákrok a jinak je v pohodě. Z hokejové současnosti Kladno doma konečně vyhrálo hned 2x za sebou ve 3 dnech, v pátek i v neděli. V čem vidíš teď důvod zlepšení Kladna? Já si myslím, že kolikrát, když je na nás větší tlak, když se třeba nepovedou dva zápasy nebo to, tak se dáme, semkneme se dohromady a hrajeme daleko jednodušší hokej a tak my umíme získat body, když hrajeme jednoduše. Dá se říct takový s proměnutím buzeránský hokej, že nic zvláštního, ale takový ten platný hokej a tak to jsme teď poslední dva zápasy hráli. Já si myslím, že s Brnem to asi moc nikdy nečekalo a to byl vždycky jako ten kladenský urputný boj a něco tam vždycky spadne a ubránit. No. V předchozích zápasech
tak jsme stali z gólů a teď právě jsme vycházeli ze založené obrany, a což nám teď prospělo. Vy jste dali hned brzy gól s Brnem a pak ještě gól do Šaten. Tak když se vede, tak je to určitě důležitý pro ten manšaft, sebevědomí to dodá. I ty procentuálnosti těch zápasů, kdo dá prvního góla, tak většinou ten zápas vyhraje, ale jak jsem povídal, vychází to z té obrany, chábičky dal výborně a plánem další zápasy, tak doufujeme, že to vyjde. Teď jedete dvakrát ven, první čtvrtinu základní části zítra zakončíte v Chomutově, který si nesmí dovolit doma ztrácet, takže to bude těžký soupeř, oni všichni jsou těžcí. A pak v neděli budete hosty Slávie, kde jsme říkali, že možná se pojede podívat František, kde máte co vracet. Se Slávií je to těžké, myslím, z 9 z 10 zápasů jenom jedna výhra. Co od zápasu očekáváš, s jakým bodovým ziskem bys byl spokojený za Chomutov a Slávii venku? Tak samozřejmě 6 bodů by bylo zlatých, no, ale začneme od prvního zápasu, vůbec na Slávii myslet nebudem. A určitě Chomutov je teďko ve Srabu, víme, my jsme v tom byli taky a víme, jak se takový manšaft cítí a právě musíme hrát furt stejně, no. Nesmíme si nějak vyskakovat a hlavně střední pásmo pokrajit a jak jsem povídal zezadu, vyčkat na nějaký jeden moment, teď nám šly přesilovky, tak to taky může rozhodovat a uvidíme, jak to dopadne, no. Byli bychom rádi za body z obou těch zápasů, no, ale nebude to jednoduchý. Já myslím, že si dáme ještě jednu písničku a pak já tady mám ještě otázky. Relax Radio, jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně. Tomáš Kaberle, kladenský rytíř, obránce u nás ve studiu právě teď. Co musí podle tvého soudu rytíři zlepšit, aby bylo jejich postavení v tabulce ještě lepší než je současné 9. místo? Tak já si myslím, že zlepšování je tam toho dost, ale jedna z největších těch výčítek a co si všichni myslíme, tak jsme dostali méně gólů. To procentuální, zatím máme hodně obdržených gólů, procentuálně jsme asi čtvrtý nebo pátý od konce tady v tom. A to... Počkej, tak je chyba u obránců, jsi obránce. Ne, tak tam je chyba všude, tak kolikrát se stane malá chyba v útočném pásmu a vyplyne to gólem v naší třetině. No a dá se tohle to nějak opravit? Dá se to opravit a já si myslím, že v posledních dvou zápasech jsme na tom zapracovali a když si necháme dát třeba jeden, dva góly proti nám, tak v to věříme, že jsme schopni vyhrávat, že ty dva, tři góly vždycky dáme. Nakladně si začal hrát po dlouhé herní pauze, vypadá to, že se dostal do potřebného zápasového i herního tempa, si hodně na ledě, stoupáš kanadským bodováním, jenom ten premiérový gól ne a ne přijít. Tak já jsem nikdy nebyl nějaký... Počkej, kdyby si dal gól přes celý hřiště. Ten si pamatuju ještě. Ne, jak já jsem nebyl nikdy nějaký vyhlášený střelec, ale bylo by to hezký, tam něco spadlo, tak doufujeme, že teďko o víkend, že něco se tam uchytí, no. Hodně si toho v předlouhé kariéře odehrál, využívají třeba trenéři tvých zkušeností, zajímají se o tvé názory. No tak občas si sedneme nebo na ledě, o trénink se tam popovídáme o nějakých názorech, o nějakých daných situacích, jak v obraných, tak i v útočních a já si myslím, že oni se ani nemusí moc spát, oni mají zkušenosti a taky už něco odehráli a nějaký ten pátek trénou, tak vědí co a jak, ale občas si tam něco prohodíme mezi sebou. Co třeba s prezidentem klubu Jaromírem Jágrem? Nezeptal se taky na něco? Tak s tím jsem do styku vlastně přišel, ten vlastně bojuje už v New Jersey, už nějaký den tam je a já si myslím, že ty teďko by taky potřebovali vyhrát, no, mají 6 zápasů, ještě nevyhráli v normálním čase. Tak sledoval jsi ty jejich zápasy? Já sleduju výsledky celkově všechny a já si myslím, že tam měli kolikrát smůlu, že třeba stali gola 2 minuty před koncem, takhle. A si myslím, že se to otočí, New Jersey vždycky byl takový manšaft, že taky nedostával moc gólů, tak já si myslím, že se tam ta štěstí otočí a kolikrát je důležitý ten jeden, dva zápasy vyhrát a je to dlouhá sezóna. Tak držím palce, hlavně žádné zranění, no a rodina, až sem přijede, tak zůstane tady, sezóna je tady a jinak budete bydlet v Americe nebo na velké dobré? V sezóně budu tady a až jednou skončíme na hokej, tak asi plánujeme, že budeme v Torontu, no. Sem budeme jezdit na jeden, na 2 měsíce za babičkama, za dědečkama a uvidíme dál, jak to bude. Děkuju za návštěvu a přijdeme se podívat zase na domácí kladenský utkání, až bude. Díky. Děkuju. Relax Radio. Jsme všude s tebou.